Čau ahoj, protože se blíží Vánoce, tak to vezmeme dneska trošku vážnějc a podíváme se na naše vánoční podvodníky. Pravda je taková, že já jsem tohle video skoro vůbec nechtěl točit, protože jsem se rozhodl takhle, že to natočím, jo. Nechávám to volným proudem, nebudu to ani moc střihat, prostě to, co řeknu, nějaký přeřeky, tak tam prostě budou. Jako první, tak bych se s vámi chtěl, jako první bych se s vámi chtěl pobavit o takzvaných hackerech, protože ti, co mě dlouhodobou nebo delší dobu sledují a ti, co mě trošku znají, tak ví, že jsem zakladatelem, majitelem a zároveň i jednatelem audiovizuální firmy plus nakladatelství Auricon. A samozřejmě jako každá jiná firma, tak máme i facebookové stránky Auricon Studio. No a rád bych se pobavil o jedné zprávě, která mě přistála do chatu. Původně se tvářila jako od společnosti MetaBusiness, že jo, která spravuje vlastně propagační materiály a řeší marketing skrz webové, skrz facebookové stránky. Tak mi přistála zpráva nejdříve na facebookovou stránku, která původně se tvářila, že je právě od MetaBusiness. No a v té zprávě stálo, že jsem porušil jakási pravidla pro komunitu. Jo, může to být třeba například porušení skrz propagace reklamy, jo, protože stejně jako každá jiná firma, tak propagujeme naše výrobky, filmy, knihy, plus nějaký soutěže a tak dále, aby se o tom dozvědělo co nejvíce lidí, že jo, tak děláme reklamy na Facebooku a tak dále. Může to být porušení skrz nějaký autorský práva, porušení skrz profilovou fotku, jo, profilový obrázek a tak dále. No a že vám může být vlastně omezen přístup nebo úplně zakázán přístup k reklamám. Jo? No a jestli chcete požádat o kontrolu, tak máte kliknout tady zde. Jo? Tam se objevil takový prostě odkázek, jo, takový tlačítko a vy na to musíte kliknout. Já vám někam sluka na obrazovku hodím screena té zprávy, abyste si to mohli v pohodě v klidu přečíst. Ti, co si to nechtí překládat, protože to je samozřejmě v angličtině, že jo? A aby to bylo ještě víc důvěryhodnější, tak jsem vám to tak nějak řekl a pohodě. Já jsem udělal úplně jednoduchou věc, já jsem na nic neklikal, okamžitě jsem to prostě smazal, hodil do koše a nezajímal jsem se o to. OK? Všechno bylo v pohodě. Po asi půl hodině jsem ale rozsvítil telefon a vzhledem k tomu, že já mám Gmail a mám to svůj firemní mail normálně přihlášený na iPhoneu, tak se mi ukázala zpráva od MetaBusiness, nebo respektive MetaBusiness. Bylo to prostě nějaký fiktivní jméno a podobně. No a mě to zajímalo, tak jsem klikl na ten mail samozřejmě, že jo? A tam byla zpráva podobného charakteru, jo? Že prostě porušuji nějaký práva a že mi dokonce, ale teďka byl pozor, teďka byla změna, že mi můžou ne ani tak zakázat a omezit reklamy, ale že mi můžou odepřít přístup k vlastní stránce facebookové. Dobrý je, že vlastně Gmail, vlastně myslím si, že i Seznam, tak filtruje potenciálně škodlivé vlastně maily a dohází vám to do spamu. Jo, což je dobrý, takže já jsem to měl ve spamu. Opět mail končil stylem, že tam byl nějaký odkázek, nějaký odkaz fiktivní, jo, na který jste měli kliknout a tak dále. Samozřejmě neklikat vůbec. Já mám v tomhle špatné zkušenosti, takže vůbec neklikat, hodit do koše, nechat to prostě být. Bohužel hackři povýšili trošku na vyšší level. Asi o 10 minut později mi přišel další mail. Ale tentokrát už ne do spamu, ale klasicky do doručených mailů. Tak jsem řekl, jo, tak to otevřu znova. A teďka pozor, teďka se zpráva trošku změnila. Protože ve zprávě nestálo nic o porušení, ale že se záměrně, nebo že se zdá, že se záměrně snažím vyhýbat nějakému ověření a podobně. Jo? A že mám na to 24 hodin, abych to ověřil. Na to kliklu, že jo. Samozřejmě hackři tlačí na pilu, že jo, aby mohli mít vaše údaje co nejdřív a tak dále. Na nic neklikat, opět hodit do koše, nezajímat se o to, jo, není to váš problém. Pak mi už teda nic nepřišlo, zatím teda,
ale chtěl bych vám jenom říct, nebo tohle jsem vám chtěl předat, tuto informaci, co se může stát, a myslím si, že je jedno, jestli máte firemní facebookovou stránku, ale pro hackery to je samozřejmě zajímavější, že jo, než kdybyste měli nějakou jinou stránku. Ovšem, pokud jste youtuber, který má třeba na Facebooku fanouškovskou základnu 300 000 sledujících, tak asi to pro hackery jako bude dost zajímavý. Každopádně tohle jsem vám chtěl říct a ještě vám řeknu, jak vlastně poznat takový potenciální nebo takové potenciální nebezpečí. Tak jednak to, že nikdy vám MetaBusiness napíše přímo do chatu. Jo. Vždycky vám buď to pošle maila, který ale se vám nehodí do spamu. A zároveň tam bylo jméno, který bylo, já ani nevím, jako v jakém jazyce nebo jaký národnosti, ale bylo to nějaký divný, jo, nějaký řecký tyho jméno nebo tak nějak. Což už samo o sobě je dost divný. A druhá věc je, nikdy vám nebude psát, že máte kliknout na nějaký odkaz pro ověření. Okay? Už vůbec ne, pokud vám napíše, že jste porušili nějaký pravidla pro propagaci reklam, tak to je holý nesmysl, protože vy, když něco propagujete, třeba dejme tomu, my jsme vydali knihu a propagujeme ji, nebo chceme zapnout propagaci, tak vlastně zapneme reklamu a probíhá tam kontrola, která trvá pár hodinek, jo, někdy 24 hodin, ale většinou dříve. A když je ta reklama v pořádku, tak se normálně spustí a běží, ukazuje se lidem, a když není, tak vám Facebook samozřejmě o tom dá vědět a vy máte možnost tu reklamu trošku upravit a poslat to ke kontrole znova, aby vaše reklama mohla jít. Jo. Ale nikdy vám nebude posílat maily a ještě jako trošku potenciálně i výhružný maily, jo, že jestli neuděláš tohleto, tak ti prostě odebereme přístup nebo obejmeme přístup k reklamám, jo, nebo vám odstraníme stránku. Jo. To je absolutní nesmysl. Já se vsadím, že na 99,99%, kdybyste klikli na ten odkaz, tak vám to sežere a vysaje vám to veškerý vaše soukromí data z počítače, všechny hesla, které tam máte uložený, všechny osobní údaje, jméno, bydliště klidně a podobně. Jo, a tamhle nějaký jouda za mořem, jo, za velkou louží se s tím může dělat pak co chce. Může vám změnit prostě facebookové údaje a tak dále, ukrást účet, jo. Bankovní identitu nějakým způsobem zneužít, může zneužívat vaše fotografie a tak dále. To je věc, kterou jsem vám chtěl říct, myslím si, že je důležité o tom stále mluvit, jo, protože spousta lidí se stále na to chytá, protože má takový jakoby skrytej strach, že prostě co kdyby o to vážně přišel, jo. Jenže problém je, že když na to klikne, tak je většinou pozdě a ten člověk se to ani nedozví, protože prostě to je skrytý a dozví se to až tehdy, až když zapne počítač a snaží se přihlásit a no, to nejde. A poslední taková informace, tak jsou Vánoce, nebo začínají Vánoce pomalu, aktuálně je 28. listopadu, já nevím, kdy tohle video vydám, ale předpokládám, že tak někdy začátkem prosince. Každopádně začínají Vánoce a podvodníci mají žně. Takže moje doporučení je takové, že neposílat peníze v žádném případě předem, jo, nějaké větší částky a podobně. Pokud kupujete něco od někoho, tak samozřejmě je lepší to chtít všechno na dobírku a pokud přeci jen, tak uhradit pouze dopravu. To třeba já beru jako trochu takovou samozřejmost a vzájemný respekt, jo. Já když něco prodávám, tak samozřejmě chci od člověka ne plnou částku, ale dopravu. To samé, jako když já kupuji něco od někoho, tak jsem ochoten zaplatit dopravu, protože to je prostě vzájemný respekt a vzájemná úcta. Ale nikdy nekupujte něco drahého, třeba nějakou elektroniku za bůh ví kolik tisíc, tak od někoho a ještě nedej bože nedávejte mu peníze předem, jo. S největší pravděpodobností by se toho litovali a na Vánoce se to opravdu nehodí. V televizi, ve zprávách to vydáme každý Vánoce, že se někdo tak nachytá, takže lidi nebuďte hloupí. Važte si jakoby to, co máte, těch maličkostí a já se s vámi asi loučím. Mějte se fajn, do Vánoce určitě ještě uvidíme s nějakým videem.
orientace a všechno dokumentu mi napiš, co si ty myslíš o tom, co jsem dneska řekl. A tak mi samozřejmě můžeš napsat, jestli i tobě něco přišlo, co se týče toho Facebooku. Já se s vámi loučím, mějte se fajn. Zatím ahoj.